A teď dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Gabriela Lašková. Gabriela Lašková u nás byla naposledy, když byla Miss, že jo? Před 8 lety. Před 8 lety, no čili každých 8 let se vidíme, ale vypadáte pořád výborně. Jste hodnej, děkuju, děkuju. A dobrý večer ještě jednou. No, ale to jste byla Miss a teď děláte zprávy na Primě, že jo? Ano, na CNN Prima News. Cože? Na CNN Prima News. CNN Prima, musíte... To vzniklo nedávno. Ne, to já vím, no ale tak na Primě zprávy, to znamená, ale že jo, tyhle ty komerční zprávy, že vy tam vlastně čtete ty zprávy? No, kdyby to byla tak úplně jako taková jenom čtecí záležitost, tak by to bylo občas jednodušší. To, no. Musím přiznat, že by bylo, ale... A vy tam i mluvíte s někým už? Ano. Jo? No ne. Já teda dlouho ne, já teď mluvím jenom s 3letým chlapcem doma, ale... Ne, jste, no tak vy máte teď, že jo, vy máte miminko, jste na mateřský. Ano, teď s druhým chlapečkem. Vy máte dva chlapečky? Mám dva chlapečky. No to znám, to je dobrodružství. Já jsem si říkala, že mi dáte nějakou představu toho, co mě... Já mám dám adresu sanatoria rovnou. To... Já si to ještě maluju, já mám 3 roky a 4 měsíce, ten druhý chlapeček, takže no, si to ještě tak... maluju, že to bude takový to jako... Růžený. No tak to je lepší samozřejmě. Já už jsem to tady říkal několikrát. Nám nějaký blbeček řekl, že když jsou děti blízko u sebe, že si spolu hodně vyhrajou. Mně to řekli taky. Taky jo, no tak to je kreten nám to řekl a já tomu uvěřil a oni si vyhráli, no, šroubovákem do voka a takový hry, takže to jako s dovolením, ale tak třeba budete mít normální děti, že jo. No, já nevím, jestli budou po nás s manželem, tak bych si nedělala úplný iluze. My jsme byli jaký hrozný raubíři. Jo. Já jsem ze 3 dětí, já mám starší sestru, mladšího bratra. A taky jsme si tak jako ty zákonitosti dělali a naschválili. No tak to musí být, no tak mezi sourozencema to je, ale vy působíte, že jste byla spíš taková vzornice trošku, ne? Do jistého věku. Já myslím, že jo. Do jistého věku, ale jo, jo. No tak na základní škole jste se učila dobře. Na základní škole ano. No. Gymnázium to bylo trošku jinde a pak se to zase vrátilo. Jak se vám zhoršilo o gymnázium proti základní škole? Tak tam byla chemie, fyzika. Ne, to vím, no tak podívejte, já jsem šel z 2 na 4, ale protože moje maminka byla předsedkyně Sdružení rodičů a přátel školy na základní škole. Na gymplu jsem neměl nikoho, takže jsem dostával to, co jsem si zasloužil, to byly 4, ale... Ne, já měla úžasného pana třídního, pana profesora Chalupu, který doteď je rád, že tenkrát tatínkovi říkal, podívejte, ona tu matematiku stejně nebude potřebovat a jsem ráda, že měl pravdu. Jo, no ale tak vy jste přece měla takový, když jsme spolu mluvili na poslednou 8 let, člověk tak úplně nepamatuje, ale měla jste takový různý, tehdy jak si po tý mis úvahy, co byste dělala, jste nevěděla, že budete tak na Primě? To jsem určitě nevěděla, já jsem tenkrát studovala marketingovou komunikaci. Marketingovou, to dělali hodně holky tenkrát. No to je tak, když nevíte úplně jistě, co byste chtěl dělat. No a komunikace, to si každý řekne, to jde a marketingová, to znamená vlastně nějaký kšeftování. No takhle, moje maminka dělala celý život marketingu a já jsem jí tak jako uctívala v tom, že byla velmi šikovná a říkala jsem si, že by mě to taky bavilo. Bavilo, jo, šlo, ne. A tak jsem studovala, nebo šla jsem tímhle směrem, ale... Jste dělali tu školu na to, že jo? Takovou tu obchodně správní, nebo jak se jmenuje? Finanční a správní, ano. No. Tam už má divný název, finanční a správní. No ale teď jste na Primě a baví vás to? Baví mě to. Jo. A co vás na tom baví? No, řekla bych, že to je tak jako práce, kterou jsem si nedokázala představit, že dělat budu. To mě taky baví, protože mám ráda výzvy. A až na tu negativní stránku zpráv, prostě ráda přináším lidem ty dobrý zprávy. Oni tam skoro žádný nejsou. Ale jsou. Jsou. Dobře, no to je 1 k 10 asi. No, člověk musí být pozitivní. To se říkalo, hele, dneska to neplatí vůbec. Dneska ne. Dneska jako hlavně nebejt pozitivní. To skončilo úplně tahle éra. Řeknete o někom, že je pozitivní, tak se lidi rozutečou v tu ránu. Ne, to ne, ale, no dobře, ale vy když tam ty zprávy, tak dostanete ty podklady. No, musíte si je z části vypracovat, ale ano. No tak si je tak doupravujete jako? No, tak ne vždycky dostanete úplně všechno na papíře, musíte s tím textem jako si ho napsat. Jo. Neříkám vždycky, ale jsou témata, o kterých můžete být trošku kreativnější. No počkejte, tak mě by to zajímalo, tak v kolik tam přijdete?
Já už jsem tam dlouho nebyla, ale... A když jako jste tam... Tak naposledy jsem dělala ranní zprávy a to jsem chodila na čtvrtou, půl pátou. Půl pátý ráno? Ano. Jo, tak to bych zprávy nemohl dělat. No. A mě to vyhovovalo. Řekl, že mám jednu zprávu jenom, že ještě musím ležet. Oni naštěstí ty ranní zprávy jsou trošku kratší, nebylo to tak časově náročnější, byla jsem brzy doma s klukem. Tak je takže... klid, on na to skoro nikdo nekouká, kdo na to kouká, na to nevidí, protože je půl pátý ráno. To já doufám, že teda kouká. No moc ne. No. Tak furt jsou tam Laškovi, Kratochvílovi. Pár lidí, no ale dobře. Nás je jako psů. Když jste tam šla na půl pátou, tak co jste si kdy chystala? Zprávy. Ale kdy, v kolik hodin? Od půl šestý do těch šesti, kdy jsi šel na plac. Za tu půl hodinu jsem většinou musela od půl šestý do toho. No, a to máte z agentur nějaký zprávy? Ano, a od reportérů. A od reportérů. A teďko s někým to konzultujete, s nějakým šéfeditorem, co tam dáte, vy si to trošku upravíte, pak to přičtete a jdete domů, ne? Ano. No, tak to je bago. A jo, já si nestěžuju. A dokdy budete na mateřský? Nemám žádný specifickou, nemám představu toho, jak, jako kdy se vrátí. No ale tak to, že jste byla mist, vám pomohlo, ne? No, v tomhle směru určitě. Že jo, jinak by vás primárně o vás nevěděla třeba. Ani já bych nevěděla o tom, že bych se tam někdy mohla vůbec nějak... Ale zase je to výjimečný, ono tolik mist takhle, jak si se pak třeba neuplatní, jako vy. Je to asi pravda, já jsem byla za tu příležitost ráda. No, to se vám povedlo. No, tak dá se to tak říct, tak člověk musel proto taky trošku. A co manžel, ví to, že má mis, jako? No, kdysi dávno to věděl. Jo, tak občas se projděte s korunkou doma po bytě. A zeptejte se, o co si dáváš na hlavu ty. Klobouk. No to možná časem. No ne, tak mis je mis, že jo, to není tak jako jednoduché. No, tak to bylo takový, jako naše, to byly naše začátky, my jsme se poznali, když jsem vyhrála mis, nebo těsně předtím. To se to dobře poznává, to je tady. To je tady, no, to je sestřička. To, jako, to už jsem tady probíral s řadou těch mis. To si umím živě představit, když se stanete mis, že ten zájem těch chlap... Promiňte, asi na sebe otočím větrák, jo. Otočte, já se s dovolením napiju. Napijte se. A zdraví. A to si umím představit, že ten zájem těch mužů se jaksi zvětší a taky ta publicita přinese určitý zájem, že jo? No, já asi tenhle typ nebyla. Já jsem naštěstí měla partnera, kterého jsem poznala před mis. A to byl váš manžel už? To je můj manžel. Opravdu, jo? Ano. Vy jste takový, jako od dětství, nebo... Já mám ráda jistoty a v něm jsem tu jistotu měla velkou. Že vy máte ráda, musí být dva, co mají rádi jistoty, no. Tak evidentně měl i on rád jistotu ve mně. Jo, to vidět. No a tak tady jste spolu s panem kolegou, no, že jo? To už je taky dávno. S panem, cože? To už je taky dávno. No tak ale... To bude těch 7 let. To bude, to jste začínala tehdy? To jsem tehdy začínala, to je můj manžel. To je váš manžel. Dokonce i aktuální fotografie. To je aktuální. Tohle aktuální. Ano. To je to, co vy děláte na Instagram, jo? Ano. Jo, no tak vidíte. A počkejte, my tady budeme mít nějaký video, myslím. To mě zaujalo. Tohle. Tohle vás zaujalo, jo? Pozoruhodný. Já jsem si... asi mis nevyhrála. Cože? S tím bych asi mis nevyhrála. No ale tak je to zvláštní a vždycky u toho jsem takový úžasný, protože si představuju. Rozumíte, tak ano. Já ráno vstanu, tak si dám mobil, že jo? Dám si takhle mobil a teďka, no, ahoj, tak já už jsem vzhůru a co vy, jako, to není to nějaký divný, jako. Takhle to úplně nevzniká, ne. No jak to vzniká? Tohle já dělám denně, nebo když je energie, tak to dělám velmi často a potřeba by, já jsem prostě chtěla, aby lidi viděli, že je normální ukusit tu páru. Bejt normální, bejt trošku praštěnej. A tohle se vám dá jako důkaz? Jo. Že jste normální? Ano. Ano, tak no na to, že to trvá 3 hodiny, ale no tak... Jsou plný všech dokonalých lidí, dokonalých tváří a mě baví tohle. Ne, tak já vás chápu, že to má, ale já vždycky myslím na to, rozumíte, jak člověku je. Dobré ráno, já jsem vzhůru, tak začínáme vysílání, teďko si půjdu čistit zuby, za chvíli bude přímej přenos z koupelny. No a pak jako všude mají lidi, ahoj, už si čistím zuby. To já úplně nedělám. Ne, já vím, že vy ne, ale... Pak je to zajímavý tohle. No. Tak je to jistá obdoba toho, ale není to úplně to samé. Já myslím, že já to nemám jako útěk, já to mám jako zpestření. Pro jako mě zábavu, je to tak. Zábava sdílet a opravdu, já vím, že to zní vždycky hloupě, takový to namotivovat ty lidi. Ne, ale zkusit jako spojit ty, co to mají stejně nastavený jako já. Co tam nechodí říkat na... dobrý den, dobré ráno, ty, co měla vašli. A kolik vás je teda? Co jste, už jste to pospojovala nějak? No ty lidi, co jsou jako vy. No ty, co tam občas reagují, tak jich pár asi je.
všechno. Vy víte přesně, kolik jich je, ne? Jako kolik mě sleduje lidí? Pár desítek? Tisíc? Všichni mají radost, že někdo sleduje. Ne? Já nevím. To je vlastně něčím já nežiju jako sociálními sítěmi. No a vy budete teďko chvíli teda na mateřský a pak se vrátíte? Mám to tak nějak v plánu. Jo? Tak zhruba. Kolik je teď tomu nejmladšímu? 4 měsíce. 4 měsíce. Ještě je malinký. To je malinký, no. Ještě není kam spěchat. Práce je fajn, ale všeho s mírou. Jo. Jo, a vy máte takový, jsem někde čet, že si plánujete domek s manželem, jo? No, rádi bychom. Ale myslím, že každý, kdo kdy plánoval dům, ví, kolik je to starostí, už jenom se přiblížit přes pár smluv a podpisů vůbec nějaký realizaci domečku. Vy chcete takhle mít domeček a jako být jaksi z toho velkoměstského ruchu stranou, anebo máte představu, že si tam budete něco hospodařit nebo co? Ne. Takhle já bych si přála slepičky, to jo. Vy byste chtěla slepice? Vždycky jsem chtěla slepice. To je takový bordel ze slepice. No to nevadí. Mně bordel nevadí. Ne jo, a bahno všude a lidi ještě oni nevadí, když mám dva kluky. Bahno ani je základ. Není ani dobrý pohled, oni jako nic chytrýho nevypadají. Si budem rozumět. Mě to deprimuje trošku slepice. Mně ne, já naopak. Takhle to vajíčko slepice, si... Domácí vajíčka jsou samozřejmě prioritou. No a tak vajíčko jo, no a kdyby tam dala vajíčko a šla pryč, tak by to bylo nejlepší, no ale... A tam celý den otravuje, že jo, ještě halekaj, no a pak někdy ani nesnese, že jo. No. A vy byste chtěla teda takhle slepičky? To by se mi líbilo moc. Jo. Skleník vlastní zahrada. Skleník taky, jo, že byste ano. Si pěstovala zeleninu? Ano. Aby už to nebylo jenom o tom, babičko, děkujeme za zásoby, ale aby jsme byli trošku... To by vás bavilo? Ano, to by mě moc bavilo. Gabriela Lašková!